Guys. Čus lidi. Tohle video bude takový večerní vlog. Ano, večírek. A je pak zima, máme bundy a já mám pod tím tričko. Se trochu klepnu, tak si trochu kejdu ruka. A říkáte si, na co světlo, protože máme ještě na telefoně světlo. A to světla. Piče. Neuvidíte nic. Jo. A myslím, a takhle by to vypadá, posílali zase si tohle světlo. Ano. Ale to není normální světlo. Stále to takhle kolem ty stovky. Stovky? Můžete, s magnetem. Vidíte, magnet. Někam nalepit. Prostě tady máte to... Prostě tady máte takový ty. Otáčet a... Otáčení. Někomu můžete dát pěstí. Prostě takhle můžete zjít jako boxerku a udělat... Jo! A takhle dostane na držku. Proto natáčíme večer, protože dneska je Halloween. Jo, Halloween. A my nestavíme Halloween. Jo, a takový, ale myslím, že jsou dušičky. Že tam přijde nějaký duch. Jdeme domů, ne? Jdeme radši. Děkuji, jo. A mlátil ty vole. A tady pejska. No, ale tam se prokáže. Skoro nevidíme násetu. Ale fakt, když se koukám si do kamery, tak já nevidím tam. Já prostě, já půjdu rovně, to je všechno. Trochu zatáčíme. A si mám říct, když nám dáte odběr, no, když nám dáte odběr, tak můžete dát mě i like, jo, tady máte ten. A zvoneček bychom poprosili. Prostě vy dáte odběr, ale pak už se na nás ani nekoukáte a... Dát videa. A natáčíme to jenom Romě. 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 Já natáču Romě. V domě. Tak jsme si takový vlog. A hej lidi, dneska. Už nic. Aha, já jsem si říct něco zajímavého. Já vůbec nevidím tu lampu, nebo co to je. Lidská lampa. To je strom, prý lampa. To je taková lampa. Svítí hodně. Prostě svítí. Ty krásu, to vypadá hnusně. Brek. Tu dáme prostě kolečko. Divný. A lidi, jestli chcete, napište do komentářů a když dáte like, půjdeme takhle znovu večer, kolik je vole? 18.48. A jestli, tak můžeme ukáž. To bude konec, jestli se vám líbilo a dejte ten like a odběr a zvoneček. Piče. Slyšel jsi to? Utíkáme, dělej. Ráno, vole, ráno.